Vítám vás po krátké přestávce, věřím, že se čerství a že jste připraveni na to, jak s námi zvládnout druhou část toho koncertu. Jak jsem řekla, tady se budeme věnovat souborům, které vlastně přichází v té další části a první z nich je Dolina Třinec. Jsme pořád ještě v 80. letech, kdy Jara pracovala v JZD na Černého jako svazový pracovník. Ta funkce samozřejmě byla navázána i na folklor a udržování místních tradic, takže svobodalo slovo a vznikla soubor Dolina s přímavou muzikou, kterou vedl Pavel Tuček. Byly to desítky vystoupení, jak v České republice, tak v zahraničí. Můžeme vidět, já nevím, prezentace běží teď? Neběží. A běžela vůbec? Běžela? Výborně. Já jsem totiž na začátku zapomněla připomenout, že tady běží prezentace, takže možná jste si občas všimli nějakých fotek. Tak teď měli právě běžet fotky z turné po Šumavě, vystoupení ve Skalici, vánoční koncert v Týnici. Nevadí, já si myslím, že si je můžete třeba potom ještě dodatečně někdy, protože tady je tak krásný program, že je škoda utíkat zrakem ještě i těm fotografiím. Dolina se také dostala, jak jsem řekla, do zahraničí, zahrála v Německu jednou z toho na Oslavě Zil, tam je doprovázela staročeslavská cimbalová muzika. A proč ten Zil zmiňují? V 90. letech po převratu tam odjel Jara Švák společně s Lošem Ráskem, taky ho zdravíme, pracovat nějakou dobu, a to byla doba, jak musím říct, temná, ale doba, kdy Jara Švák se folkloru tady věnovat nemohl, protože prostě byl zkrátka dlouhodobě v zahraničí. Pojďme ale vzpomenout ještě na tu Dolinu, protože my tady máme bývalého tanečníka tohoto souboru, ono je tady víc, ale jednoho, kterého přizveme sem na jeviště. Přivítejte prosím Frantu Čecha z Týnce. Dobrý večer. Já jsem takový vzorek té Doliny, my jsme tam byli všetci kluci od Strýsa studenti, tací tenkrát jsme byli mladí a krásní, dneska už jsme jenom krásní. A my jsme s Jarou byli kolegové, on seděl naproti v kanceláři, já jsem měl tak, jak dneska, na starosti pozemky, Jara měl na starosti tu kulturu, tak jsme to nějak dali dohromady a potancovali jsme tam. Já jenom bych vzpomněl na jeden zájezd, jak jsme byli v Sofii, v roku 89, nějak září, říjen, jsme měli družbu se souborem Zdravec a mě nejvíc toho šokovalo, já jsem vždycky jel vlakem tak maximálně do Hodonína. A my jsme nastoupili v Břeclavě do vlaku a za 3 dny jsme vystoupili v Sofii. Dovedete si představit, já jsem takový malý, drobný klaustrofobik a my jsme nemohli opustit ani ten vlak. A druhý takový drobný zážitek, když jsme tam dojeli, jak jsme jeli přes Rumunsko, tak tam byly takové bílé vápencové skále, naraz to všechno tmavlo, tmavlo a my jsme dojeli do takého údolí a tam byly hory černé, turky nízkočerné, lidé černé. Tak za údění tam my jsme dojeli, tam byla zastávka rychlíku mezinárodní, nevím, jak se to jmenovalo, byla v prostředku nějaké fabriky. A samozřejmě v Sofii bylo krásně, viděli jste tam, byli jsme v Kopřivštici, to je nějaký památník, odvystupovali jsme tam, poreprezentovali jsme, jak to šlo a máme na to všetci krásné vzpomínky aj na Jaru. A protože já jsem byl tenkrát tanečník a příležitostný lidový vypravěč a dneska už nejsou tanečník, ale příležitostný lidový vypravěč, tak Jara říkal, jak vám sem dojdu něco zacigánit. Takže jsou tady, nachystajte se. Oda potom oni Josefika povídá, stříčku, víte, co je to Facebook? No člověče, povím úplně přesně. Facebook to je jak lednička. Každých 10 minut tam lezeš a když víš, je tam nasraný. Jestli žijete, tam to je zkáno. Rozete, já vůz mě zkoušal stříčku a víte, co je to klaustrofobia? No člověče, povím úplně přesně. To je fobia ze zavřítých prostorů. Jak se zavřítí? Uvedu příklad. Jdu do hospody a mám strach, že bude zavřítý. Bude moji. Já si vám také dobrá čistko, že když náhodou někoho pošlu do prdele, tak potom se celý den strachuju
aby dorazil v pořádku. Jednou se jsem tady do nemocnice na vyšetření s kolenem. Dojde ten člověk, měl také desky, tak je tady ta moderátorka. Já jsem si všiml, ona měla desky od Jana Černého, taková Turkyně tam byla. My jsme tenkrát dělali tu Pukancovu Turkyně, ale tomu však ještě někdy se dostaneme. Tak jsem došel a ten člověk se napadl. Stříčku, kolik měřáte? Už povídám, mějte 90. Kolik vážíte? No tak 112 kilo. Které kilo, pětnější to. Stříčku, a kolik máte přes ramena? Vyplňoval ty kolonky. Pan člověče, toto se ani nikdo ještě neptal. A ani to nevím. A tak jsem se ptal toho člověka, co to tam zapisoval. Prosím vás, a po té operaci, za jak dlouho se tak jde asi domů? Ten člověk se na mě podíval a povídá, no to já nevím, já jsem tady truhlář. Jednou mě dovezli v hudu třeba a složili to za barákem a malý Josefek hodil a v hudu tak zkůrně a říkám, pojď sem Josefku. Když mě do rána posekáš tou fůru, třeba do zajícečního rána, dám ti mobil. Stričku by mě fakt dal ten mobil. No jasně, to pro mě nebude žádný problém, jenom jsem viděl za plotem, jak se která létala a ráno dojde a povídá, stričku, máte posekaný, dáte mě ten telefon? No jasně, že dám, když jsem sloupil, tak dám pisy. 737 281 342. Ale vy si to nepíšte, to budou moje čísla. Povídám Matuškovi, Matušku, člověče, teďka jak bude ta krize, to říkají všetci, co když nebudou žádné potraviny, v obchodě nic nebude a budeme muset jít lovit, co budeme dělat, člověče, byť já ani nevím, kde taká pizza žije. Tak jsme koštovali s Matuškem u sklepa a povídá Matušku, když máš na zemi 100 kg živé váhy, na Marsu bys měl jenom 38 kg. A stříček povídá, no a co to teda znamená? No, že nejsi tustí, jsi jenom na blbej planetě, jelení. To se nám jednou v noci dostal lupič přes balkónové okno a povídá, mířil mě tak pistolu a povídá stříčku, přepadení. A říkám, no to jsem si všímu. A doba je zlá, stříčku, já nechci hotovost. Říkám, já stejně žádnou nemám, já mám si zkrakáta, já chci zlato. 100 kilo zlata. Já říkám, člověče, to bude horší, ale teď mě napadla taková spásná myšlenka. Povídám, lupiču, a nemohu by to být 109 kilo zlata. No, stříčku, čím víc, tím lepší. To jsem si dal pantofle a jdu tu chodbu do ložnice, otevřu dveře a povídám moje. Zlato stává, a dosti si pro tebe. Nemojí už se blížit ty Vánoce, to uteče, za chvíli budu v Tesku už vyzváňat koledy. A tak se jí chodím za tu boju a říkám, Mánko, já to naznač nějaké překvapení od toho Ježíška, jakoby, co by zcela, ne? A moja furt nic se nemohla vyjádřit a potom říká, tak to víš co, já bych chcel něco, co má největší zrychlení z 0 na 100. Víte, dneska je, ne? Lidé moji, co myslíte, že se mi koupí? Osobní váhu. Jednou jsem se ve sklepa a potkal jsem pana faráře. Pan farář mě zastavil, už jsem měl tak roznakoupené. Františku, jsi na špatné cestě. To jsem se chvíli zastavil, zamyslel jsem se nad sebou a pana faráře jsem poslechl. Zase jsem se vrátil radši do toho sklepa. Štámpru, letos jsem pálil merunku z Bílovic, jsme si nazbírali vynikající ročník, to bude. A tak, když už mě doma pochybí, tak jdu do hospody a dám si nějakou tu štámpru tam. To jsem v letě u nás do hospody a povídám, kde štámple. Prtí, dal tu štámple, jsem to tam hodil. Na druhý den zas, kde štámple. A tak jsem chodil celý týden. A jednu už mě to přestalo, jak si bavit, nebo já ani nevím, něco se ve mně pohlo. To se jedná, musím opovídat hospodskému. Dneska jenom jednu štámplu. Hospodský Františku, co? Brácha umřel, nebo co? Ne, já jsem si stal plastat.
si za dneska je člověče tak těžko pohádal s mojou, že těmu nebudeš věřit. No a jak to dopadlo? No jak to dopadlo? Dolézla za mnou poštěrek. Aha, a co říkala? Ty svíňo, jedna věc, po toho gauča jenom tě guliští. Země vědu odpoledne mám u rozjínku, to je vnučka, na procházce a říká, stařečku, kupte mě zmrzlinu. Já říkám, rozjínku, koupil bych ti, ale maminka nám dává jenom na dvě piva. Nějaký aktuálně, začal ten školní rok, to jsem dal taky rozjevka do školy. A hned první den mám měli tvořit věty se slovama. Jelikož a pravděpodobně. A Vendulka složila, jelikož je zamračené, pravděpodobně bude pršet. Výborně, Vendulko. A tak děcka skládali, až došlo na Josefka, a Josefek povídá, naša stařenka jdu po dvoře a pod pažou mají anglické noviny. Učitelka povídá, poslouchaj, a kde máš napsané jelikož a pravděpodobně, já to mám tady na spodu, já to nevidím. Máš napsané jelikož a pravděpodobně. Paní učitelko, ale to není všechno. Jelikož naša stařenka neumělá vůbec anglicky, pravděpodobně se jdou vysrat. Jednu pohodem v nedělu u Jané Hodové veselí jsem se zbudil na zbytově. Tak já tetiča se mnou loncovali, otevřel jsem jedno oko, co jsem měl trochu v kuli, a tetiča povídají, stříčku, nevíte, kde je hrob číslo 161? Povídám, no teď co to nevím, ale vím, když nevíte, kam se vrátit, to už příště radši nevylezají. Taká poslední drobnost, jenom. Jednou jsem došel trochu, jsem měl trochu víc, jako kvůli dom a zaspal jsem mají v botách, v posteli, v peřinách. A včíl, čuju svatého Petra. Svatý Petr říká, Františku, vítaj u nebeské brány. Mě to úplně zarazilo, já říkám, co svatý Petře, já už jsem mrtvý. Já se jim chcel ještě vykonat tolik dobrých věcí na té světě. Nemohu bys mě tam vrátit? No, jako člověka už ne. No, tak jako co? No, jako slépku. Svatý Petře, jako slépku. No a když to jináč nejde, naraz vám mě tak začal bolet břuch, tak mě štukalo břuchu. A došel kohout a povídá. Lidu, tláč, to je bajce. Takže jsem tlačil naraz taky hrkotné, tak jsem zatlačil pořádně. A včilčil v kuchyně rozjíme jak huláka. Tato, ty svinory na ožravu, ty jsi se do postele. Nebudu